Dobrý den! Vítejte v dalším díle Bydli podcastu. Na tenhle díl já jsem se strašně těšil, protože jsem si do křesla pro hosta pozval Martina Slavíka. Martin Slavík je samozřejmě náš kolega, ale to, co je na něm zajímavé a proč jsem se ho pozval, je to, že je to bývalý profesionální fotbalista, který už během kariéry přemýšlel nad tím, co bude dělat. Martine, vítej. Ahoj. Já jsem rád, že jsi přišel. Ještě bych divákům řekl jednu perličku. Martin vlastně je posledním pamětíkem spartianského titulu. Od té doby, co Martin skončil s fotbalem, Sparta titul nezískala, takže já doufám, že se to, změní rychle. Ale pojďme k tomu, proč jsem si tě pozval. Ty jsi dlouhou dobu tady působil na fotbalových trávnicích v České lize a potom, co jsi skončil, jsi se začal věnovat realitám, investicím a stále se to byl vlastně obchodník. Můžu to tak říct? Cítíš se jako obchodník teďka? Tak dá se to tak říct. Já jsem jako hned, vlastně jak jsem skončil, tak vždycky mě zajímal, než jsem skončil, tak vlastně mě zajímaly vždycky finance, investice. O to jsem se vždycky jako docela zajímal, protože člověk přeci jenom v tom fotbale začne vydělávat nějaký peníze, tak jak ty peníze zhodnotit, jak je ušetřit, kam je zainvestovat, takže to mě vždycky zajímalo. A vlastně i na základě tady toho jsem se vrtnul vlastně tímhletím směrem, i když jsem ze začátku vlastně začal dělat v agentuře, která se zabývala dotačním poradenstvím. Mm. Takže tam jsem se trošku taky naučil nějakým způsobem i obchodovat a vlastně začínal jsem prvně tam, jo, že jsem vlastně nabízel služby dotační agentury. Jo, takže to bylo taky zajímavé a vlastně tímhle jsem začal. A jako samozřejmě takový to svoje hobby, který jsem nějakým pak svým způsobem rozšířil, tak byly ty finance, investice. A pak následně až po nějakých letech jsem vlastně šel do reality. Pomohly ti tvoje vlastně sportovní kontakty v té kariéře po tom fotbale? Že by si tu vlastně můžeme říct asi síť bývalých spoluhráčů, trenérů nebo lidí, kteří se kolem toho týmu, kde si působil, motali, že by se z nich stali třeba tvoji partneři obchodní nebo klienti? Tak určitě některý hráči jsou mými klienty i dodnes. To určitě mi jako pomohlo, protože vlastně jsem využil toho, jak jsem se motal vlastně kolem toho vrcholového fotbalu, tak vlastně konkrétně v Teplicích, tak tam bylo spoustu firem v rámci třeba toho dotačního poradenství. Když jsem tam začínal, tak jsem využil ty kontakty, ty majitele a tam jsem začal nějakým způsobem vlastně nabízet vlastně ty svoje služby a zároveň tím, že mě zajímaly ty investice, tak jsem klukům třeba se snažil i zprostředkovat nějaké věci, hlavně jako co se týče jako poradenství. Udělal jsem třeba jednou takový meeting jako investiční, ale ve finále to nic nebylo, jo, protože... Nebrali tě vážně? No tak jako takhle, některý jo, některý určitě jo, protože dodnes s některýma klukama jako ten vztah mám takový, že si voláme a že se mě třeba ptají na názor, jo, ale co se týče tady toho investování a vlastně té formy zhodnocování těch peněz, tak to ještě si myslím, že ty kluci asi jako nějak jako úplně nevstřebali tak, jako jak by měli a vlastně tenkrát si z toho nic moc nevzali. To je věc, na kterou bych se tě rád zeptal a téma, který bychom se mohli dotknout. Umí fotbalisté nakládat s penězi? Já myslím, ty profesionální, ty si tu kabinu zažil a ten svět je samozřejmě známý. Dokážou fotbalisti, protože vydělávají víceméně nadprůměrné platy, aspoň já si myslím, že většina těch dnešních fotbalistů má třeba nadprůměrný plat. Dokážou s těma penězma fungovat, manipulovat, dokážou ne si jich vážit, ale zacházet s nima tak, aby jim nějak pracovali? No, tak tam si myslím, že to je hrozně individuální, no, protože samozřejmě znám spoustu kluků, který s tím jako absolutně zacházet neuměli. Prostě ty svoje vejplaty dokázali jako prošustrovat. Jo, za mobily, za nový mobily, každý mobily, měsíc. Auta, móda, přesně tak. Takže to dokázali jako hrozně prošustrovat rychle. Ale pak byly ty chytřejší, který už jako se zajímali, který třeba investovali. Už tenkrát třeba, když byly ty peníze samozřejmě větší, tak si dokázali třeba něco zainvestovat i do nemovitostí, dokázali se zajímat o nějaké jako finanční produkty, kam ty peníze jako dát a myslím si, že dneska už je to zase na vyšší úrovni, že už dneska zase jako se o to víc zajímají
a ty peníze nějakým způsobem zhodnocou, ale jako nedokážu říct procentuálně, jako kdo se o to vystará. Kdo já mám na mysli to, jestli ty fotbalisti nejsou v takový sociální bublině tím způsobem, že prostě má jenom fotbal a tu výplatu a zbytek toho dne prostě jsou v rizikové skupině těch lidí, kteří ty peníze můžou prostě, jak se říká, řečeno, prošustrovat nějakou nesmyslnou aktivitu, jako jsou třeba kasína nebo nějaký tyhle rizikové věci. Zažil jsi třeba, že by se měl spoluhráče, který by přesně skončil trénink a šel hrát automaty, nebo měl nějakou takovou závislost, kdyby tu výplatu prostě prošustroval, jak jsem říkal. No bohužel jsem to zažil, jo, že ty kluci, nebudu jmenovat, jako jo, nechci jmenovat ani, ale zažil jsem to, že ty kluci prostě tím, jak měli i spoustu volného času, tak samozřejmě první, co udělali, tak si šli samozřejmě vsadit nějaký, na nějaký zápasy. Do toho si šli zahrát do kasína. Jo, a pak samozřejmě to rozfofrovali různě třeba po diskotékách a někdy prostě i si užívali ten život tak, jak prostě si to mladí lidi někdy užívají. Takže samozřejmě tím, že měli i víc peněz, spoustu času, že jo, tak to začali rozsofrovávat i prostě za to, že prostě utráceli. Já rozumím tomu, že asi netrávil čas knihovně. No, utráceli jako za nesmyslné věci, jako jo. Ale v tu chvíli ti to tak nepřijde, jo, protože samozřejmě ty peníze máš a najednou jako si můžeš dovolit tamhle to, no tak prostě jdeš a nevím, prostě fakt si koupíš, co chceš v podstatě. Myslím, že to byla taková jakoby nutnost toho fotbalisty takhle v kabině se prezentovat před ostatním, aby zapadnul takhle žít? Jako takhle, to ani ne, ale jako někdo zase, jako kdo přišel třeba mladý a cítil se, že nějakým způsobem by chtěl víc zapadnout, tak si myslel, že tímhle způsobem se třeba jako víc přiblíží třeba těm starším, zkušenějším, v tu chvíli jako bohatším těm hráčům. A samozřejmě někdo to takhle jako pojal, jo, že třeba jel a první výplatu třeba rozšustroval, já nevím, v pařížský za oblečení. Ale jako nemyslím si zase, jako, že tohle samozřejmě je ta cesta, jako jo. Aby to takhle... Není to úplně správný příklad pro výchovu. Není, ale jako, že by tímhletím jako se víc jako nějakým způsobem přiblížili té kabině, kde se chtěli ukázat, tak to určitě ne. Jako. Hele, jak vypadá den fotbalisty? A já to myslím z toho pohledu, že samozřejmě máte jednou denně trénink, většinou tak je, nebo dvou fáze by se trénu asi jenom soustředění. Jak vypadá ten zbytek? Ne, jako máte nějakou jinou přípravu, asi máte nějakou videopřípravu, ale pak tam zbývá třeba 15 hodin času, kdy vy musíte nějakým způsobem prožít. Někdo hraje hry, ale někdo samozřejmě má pak tu tendenci ty peníze takhle utrácet těma kasínama a těma sázkama. Jak jsi to měl ty? A jak to měl ostatní? Tak tam jde o to, že jak jsi už to řekl, tam se to rozděluje na to, když je příprava, tak samozřejmě tam ty tréninky jsou dvoufázově každý den, jo, a běží ta příprava třeba měsíc a půl, v zimě spíš dva, že jo, měsíce, jo, tam je to dlouhý, docela náročný a tam jako moc času jako není, jo, ale pak jako když je sezona, tak samozřejmě ten trénink je většinou jako jednou denně, maximálně jednou v týdnu bývá třeba dvoufázově, někteří trenéři měli dvakrát dvoufázovej v týdnu, ale furt jako je tam dostatek času. Jo, takže ten čas takhle, když jsem byl mladší, tak já jsem to bral trošičku jako svým způsobem jinak, protože zase když jsem měl jeden trénink, tak jsem se snažil jako ještě přidávat, protože jsem fakt jako v tom fotbale to myslel docela vážně a vlastně jsem ještě třeba s jedním spoluhráčem jsme chodili trénovat odpoledne, třeba dvakrát v týdnu, kdy jako jsme měli opravdu tu jednu fázi a v podstatě jsme se snažili ty 3-4 dny v týdnu trénovat dvakrát. Jo. Ale pak čím je člověk starší, tak už to bere tak, že vlastně po tom tréninku ještě využije fyzioterapii, masáže nějaký a ve finále jde domů třeba ve 2 hodiny. Přijde tam ráno v 8 třeba nebo v 8:30, protože jsme měli i s některýma trenérama, jsme měli i snídaně. Takže si přišel třeba v 8 ráno na snídani, trénink si měl o 10, ten si měl třeba do 11:30, do 11:45, pak si udělal tady tu fyzioterapii, masáže, jo, regie, nějaký, nějaká regie, protažení, že jo. Jo, ale to už jsem dělal pak třeba ve vyšším věku, jo. Když jsem byl starší a potřeboval jsem druhý den zase fungovat. No, aby se mohl znova mládit v bráně, že to bolí, čím se starší, tím je to horší. Tak jsem to měl takhle, ale zase vím, že spousta kluků to udělalo tak, že tam přišlo
když jsme neměli ty snídaně, tak přišli prostě normálně na 9:30 a ve 12 byli pryč z kabiny. Jako jo, takže a jak trávili ten čas, tak to už si každý může udělat obrázek sám a prostě hele, toho času bylo spoustu. My tak trošku kroužíme kolem tématu a to je finanční gramotnost a speciálně u těch hráčů. Je to věc, která se třeba nějak řeší i s agentem, protože za posledních 15 let se to strašně měnilo, že jo, agenti ti nedělá jenom smlouvy, ale určitě by do tebe měli trošku, by tě trošku měli instruovat, jak ten život vést, aby si nedělal skandály, aby si se snažil prezentovat na sociálních sítích a různě se o sebe staral. Ale finanční gramotnost fotbalisti řeší s agentem, nebo je to prostě jejich individuální věc a proto tak občas dopadá? Tak co se týče ještě jako zase mých zkušeností, kdy já jsem skončil někdy před 7 lety, tak v době, kdy já jsem měl svoje manažery, tak se týhletý problematice jako vůbec nevěnovali. Ale zase mluvím o těch řeknu průměrných hráčů, mluvím o těch průměrných hráčích, tak těm se opravdu jako ten manažer jako v téhle oblasti nevěnoval. Ale zase nevím, jak to bylo u těch top hráčů, typu já nevím, Tomáš Rosický, Petr Čech, tak jestli už pro ně měli připravený nějaký služby třeba tady v tomhle tom a nějakým způsobem jim radili nebo jim dávali nějaký kontakty na nějaký bankéře. To nevím, to nedokážu říct, ale co se týče mě osobně a mý zkušenosti, tak tady v tom nikdo nepomáhal. Nevím, jak je to dneska, jestli už samozřejmě tím, že je to takový víc otevřený, více o tom mluví, více ty lidi zajímají o tu gramotnost a vůbec tadyhle ten směr, tak nevím, jestli se dneska věnujou, ale jako za mě tohle to nechávali vyloženě na těch samotných hráčích, což samozřejmě není ani úplně dobře. My jsme tu roli toho fotbalového agenta trošku popsali. Jakou vlastně on má popis práce? On ti samozřejmě sjednává asi smlouvu se současným zaměstnavatelem, nebo když ti smlouva končí, tak vyjednává nové podmínky, prodloužení smlouvy nebo nějaký přestupy. Má ještě nějakou jinou roli ve tvém fotbalovém životě jako tvůj zástupce, ten agent? Zajišťuje ti třeba bydlení nebo auta, nějaký věci, co se týká osobního života? Tak zase na té úrovni český, kdy jako vlastně já jsem hrál v podstatě jenom v Česku, tak tam ne. Tam jako tam si myslím, že si to jako ty hráči dokážou zařídit sami, ale zase, když pak někdo jde hrát do zahraničí, tak tam si myslím, že už tu přidanou hodnotu jako má, jo, že tam už jako pomáhá i tady v těch směrech, má tam kontakty. Myslím si, že tam hodně pak i pomáhá klub, jo, do kterého ten hráč jde. A samozřejmě každý manažer to má jinak, jo, ale jako co se zase týče té mý osobní zkušenosti, tak tohle jsem jako nezažil, jo, že by ti manažer hledal třeba zařizoval ubytování, jo, nebo hledal bydlení, ale myslím si, že dneska už to mají jako určitě zase vylepšený. Ale v Česku jsou momentálně 3 kluby, kterých se asi možná, že spíš 2, kde se ví, že ty fotbalisti berou na standardní platy, z kterých se asi poměrně dobře dá dožít do konce života, ale bavme se spíš o těch průměrných klubech, aby do nich zařadil asi ty Teplice. A myslíš si, že se český fotbalista, který hraje ligu v průměrném klubu, dokáže finančně zabezpečit? Ne, nedokáže. Určitě ne. Určitě nedokáže, protože když to řeknu, tak ten plat v tom průměrném klubu se může pohybovat, teď to beru jako čistě bez bonusu. Takhle, hrubýho, když to vemu hrubýho, i s prémiema, i s prémiema, tak v nějakým průměru od 50 do 200 tisíc třeba měsíčně. Jo, takže furt se bavíme v hrubým a myslím si, že tady z toho, protože furt je to nějaká jenom určitá doba, kterou ten hráč je na tom vrcholu a kdy vydělává takovýhle peníze, tak si myslím, že z toho zabezpečí se určitě jako nedá. Tomáš Řepka jednou, když končil kariéru, tak řekl, že je to pro něj polosmrt, protože vlastně už nevěděl, co by dělal. Jak se profesionální sportovec připravuje na konec kariéry, na tu polosmrt? A jak jsi připravoval ty? Protože s tím souvisí ta předchozí otázka, jestli ten fotbalista je schopný se zabezpečit a pokud ne, tak přeci musí nějakým způsobem přemýšlet, co bude po kariéře. Myslí na to fotbalisti? Nebo sportovci obecně profesionální? Tak sportovci nevím, to samozřejmě si myslím zase, že jo, že na to myslí, jako hodně lidí už dneska. Konkrétně fotbalisti zase, je to individuální. Někdo už se tím zabývá už v nějakém věku, kdy cítí, že třeba by měl skončit, nebo se mu blíží ten konec, ale zase ta druhá strana je ta, že spousta hráčů se tím vůbec nezabývá a pak samozřejmě jako to lidi narazí, jak říkal Tomáš Řepka, tak opravdu je to taková jako polosmrt, protože
protože člověk vlastně, dejme tomu 20 let, 25 let hraje jenom fotbal. V podstatě i když si vystudoval nějakou školu, tak, tak ti to chybí potom, stejně to jako v podstatě nepoužíváš. Hmm. Jo, a musí začít od nuly. Jo, a to je jako to zapojení do té společnosti, potom je hodně složitý, ale zase individuálně se na to každý připravuje, takže pokud má v rodině nějakou možnost, že mu pomůže třeba rodina v rámci nějakého biznisu, že ho veme k sobě do firmy, nebo naopak hráč se spojí s dobrýma lidma a začne třeba podnikat. Teď jsem četl nějaké články, jo, jak některý hokejisti prostě taky docela dobře se živějí a podnikají, že jo, takže u fotbalistů je to tak, že spousta jich určitě si tu kariéru nějakým způsobem snaží co nejdýl prodloužit, že jo, ale potom jako ten přechod je hodně, hodně složitý. U mě to bylo tak, jak jsi se ptal, že já jsem vlastně docela se zajímal už v tu dobu vlastně o finance, investice, četl jsem si o tom nějaký knížky a spíš jsem přemýšlel, jak ty peníze zhodnocovat, a začal jsem relativně brzo jako s investováním. V podstatě se investování vědu nějakých 17 let, takže teď už... Nejseš úplně nováček, že by si po kariéře se vrhnul na burzu a hned se spálil. To ne, to určitě. I když tu burzu taky jako dneska už využívám, jo, ale musím zase říct, že některé věci se mi na začátku nepovedly. Ty peníze jsem samozřejmě ztratil, ale to mě zase hodilo dál, že jsem přemýšlel co a jak, a dneska už mám nějaký projekty, do kterých jsem zainvestoval, a to nějakým způsobem se mi daří, takže v tomhle tom směru jsem zase spokojený. Teďka mě zajímá tvůj názor, protože jak jsem už několikrát řekl a uměláme to pořád dokola, jsi bývalý fotbalista, myslíš si, že profesionální sportovec má ideální vlohy pro to, aby se stal obchodníkem? Myslím tím, že má ty tréninkové návyky, že je zvyklý dřít, nevzdat se, mít nějakou vůli. Je to podle tebe nějaký ideální jako mix pro to, aby člověk přešel z té kariéry sportovce na kariéru obchodníka? Je to pro něj výhoda? No, v něčem ten sport je určitě výhoda, ale nemyslím si zas, že co se týče jako nějakého obchodních dovedností, že to je to, co to může spojit, jo, protože je to o povaze. Je to hodně o povaze, protože znám spoustu kluků, který byli výborní ve fotbale, který byli zarputilí, který měli prostě nějaké svoje cíle, ale pak, když měli něco někde nabízet, tak je jim to absolutně proti srsti. Jo, to obchodního ducha musí mít člověk trošku v sobě. Jo, u mě si myslím, že mi to pomohlo v tom, že třeba ten sport jako ten vrcholový, ať se to někomu zdá nebo ne, tak je jako psychicky docela náročný. No. Jo, protože tam jako přeci jenom ta vlastně ty média, že jo, a taková ta vlastně ten veřejný přístup k tomu, že na to kouká spoustu lidí, jo, do toho prostě buď se ti to povede nebo nepovede. Je tam hrozně nízká hranice toho úspěchu, neúspěchu, jo, tak je to docela náročný, a to si myslím, že člověka docela zocelí. A pak mu to třeba, mně osobně to pomohlo třeba pak v těch následujících třeba letech, kdy jsem se vrhnul už jako do normálního života, tak v těch obchodních jednáních mi to pomohlo v tom, že jsem vlastně si řekl, jako co může být tady teď horšího, když se vlastně tady se můžu na to připravit. Jo, u toho sportu se na to můžeš připravit, jak chceš, ale přijde soupeř, lepší, zafouká vítr, nebo něco se stane, nebo špatný hřiště, jo, skočí ti to, ty máš formu a stejně se něco stane na tom hřišti a pak je všechno pase. Jo, takže tam je to jako trošičku jiný. U toho biznisu zase se člověk na to může trochu připravit. Jakmile se na to připraví, tak pak už je o to, aby byl hlavně nějakým způsobem svůj a přirozený. A že jo, buď pak zapůsobí, nebo nezapůsobí. Jo. Tam prostě jiná cesta není. Jo. U toho fotbalu nebo u toho sportu se může stát spoustu věcí jako jiných. No, tak to si myslím, že trošku člověka jako zocelilo. Ale beru to zase čistě osobně, jak to působilo na mě. Dobře. Když se podíváme na ty sportovce nebo fotbalisty, kteří skončili, tak buď to se věnují fotbalu dál, to znamená, že buď trénujou, stali se z nich manažeři, nebo jsou třeba vedoucí klubu. Ale když tady tu kariéru nechtějí dělat, tak jakou mám vlastně možnost? Co by mohli dělat? Protože je to vlastně jako když člověk skončí celý život, je tady do důchodu a neví, co má dělat, ale sportovec musí v těch 40 letech si najít novou kariéru, nový obor. A když teda nedělá ten fotbal, proč to by byl, myslíš, podle tebe ten sportovec jako fotbalista ideální? Je to ten biznis? Jak jsi říkal, jasně, je to potom, jestli má obchodní ducha nebo nemá, to je individuální, ale jsou nějaký vlohy, které by ten fotbalista mohl
použít třeba v podnikání nebo někde, kde by mu to sedělo, kde by se nemusel učit znova, aby to pro něj bylo přirozený ten přechod? Tak samozřejmě přirozený je zůstat v tom prostředí, kde je. Hmm. To znamená u toho fotbalu, protože to dělá celý život. Ale trenérem bych chtěl být pomalu jako každej. Pak bychom tady měli hromadu trenérů a jako ono to není dneska jako úplně jednoduchý jako ty lidi zaplatit. A prostě tohle to je jako přirozená cesta, nebo zůstat pracovat v tom klubu. Jo? Ať už třeba v nějakých jiných pozicích, říkám, někdo má vlohy pro to dělat třeba nějakou funkcionářskou funkci a někdo zase může dělat trávníkáře. Jako, jo? Tak tohle to je směr, jako kterým samozřejmě by ten hráč se mohl jako ubejovat asi nejvíc, aby nemusel měnit nějaký prostředí. Ale jako co se týče nějakých vloh pro to, aby dělal třeba biznis, tak zase záleží hrozně na té povaze toho člověka, jakým způsobem se s tím popere a co ho baví. Jo? Takže pak vím, že spoustu hráčů třeba nedělá biznis, ale jezdí třeba, já nevím, dodávkou, jo? Nebo kamionem, nebo že si udělají svoji dopravu, jo? Koupí si auto a jezdí třeba pro nějakou firmu, vozí léky. To vím, že jako třeba hodně kluci dělali jako na severu, že jo? Na Teplicku, takže že prostě tam to řešili tímhletím způsobem. Jo, jdou prostě někam, kde jako takhle většina jde někam, kde jako tou hlavou jako pracovat jako moc nemusí, že jo, nebo je to pro ně takový jako přirozenější. Ale samozřejmě pak je tam spousta lidí, kteří se třeba chytli, ať už třeba ve finančnictví, jo, nebo v jiných oborech, jo, nebo v realitách, že jo. Teďka jsi mi nahrál na otázku, vybavuješ si ti nějaký, zase třeba tvůj bývalý spoluhráč nebo sportovní kolega, který by po kariéře šel tu cestou jako ty? Někdo, kdo by třeba se přesunul takhle plynule z té kariéry sportovce třeba do toho obchodu nebo do investic nebo to, co vlastně děláš ty. Tak jako plynule. Je takový teď, nějaký podobný teď, příklad? No, tak teď musím trošku zapřemýšlet, ale jako... Mně totiž upřímně někdo takový nenapadá, jo? Jako někdo takový známější, jako hodně známý. Hmm. Teď mě nikdo nenapadá, vím, že akorát... Ten hokejista výborný, teď jsem právě o něm čet, že ten právě si založil nějakou firmu, teď nevím, jestli s realitama nebo v oblasti tady toho biznisu, protože nakupoval hodně nemovitosti, souvisí to s realitama, tak přešel jako krásně do tohohle toho biznisu, ale teď mě konkrétně nikdo nenapadá. Mně totiž přijdeš jako jeden jako ojedinělý případ, mně se to právě strašně líbí, řekl jsem si, proč to nedělají ostatní, ale samozřejmě ty si během té kariéry už jsem to připravoval, učil se s těma investicema, že jo? Takže si to neměl takový, že by si ten večer pověsil rukavice na hřebík, vzal si sako a šel prostě obchodovat. Že jo? Jako to asi nebylo. Ne, samozřejmě. Ne, takhle to úplně nebylo. Já jsem samozřejmě o tom taky přemýšlel. Jo, protože vlastně tím, že jsem dokázal nějaký peníze jako ušetřit, tak jsem měl do toho startu vlastně z čeho brát. Jo? I když ty kohouty byly už zavřený, ty se prostě pak zavřou. To je právě taková ta polosmrt, že najednou prostě ta strana těch příjmů je zavřená. A musíš čerpat z toho, co máš, protože najednou, když to řeknu, nevyděláváš z toho, vyděláváš třeba 10-15, že jo, ale furt jako ty režie máš vysoký, jo. Takže někde ti to chybí, musíš to nějakým způsobem dotovat. No a vlastně pak je to takový jako složitý, jako jo, tohleto. Ale nenapadá mě někdo teď konkrétně, samozřejmě kluci u nás tady v bydli, tak je to třeba Pavel Džuban, úspěšný makléř na severu, nebo vlastně Honza Bartoš, jo, tak ty jsou úspěšní, to jsou úspěšní kluci, kteří v tomhle tom biznisu se nějakým způsobem prosadili, tak ty jako samozřejmě ty tady máme, že jo. Takže to určitě jo, ale jako takhle někdo jiný, třeba někde bokem, nebo kdo by byl někdo známý a vyloženě se pustil do nějakého biznisu, určitě bychom našli někoho. Určitě bychom našli, ale mě teďka nenapadá, ani žádný sportovec, který by po té kariéře úspěšně přešel do biznisu jako ty. Já si myslím, že ještě teda, nevím, jestli ho teda si budeš pamatovat, je to Karel Nováček, tenista. Tenista, jo. Jo, a ten dělal právě nějaký bankovnictví. Aha. Jo, ale jako říkám, zase ty tenisti, trošku tam je ten sport jako takový, ještě řeknu, ještě posunutý vejš, jo. Zase jiný kontakty, ale vím, že ten, že dělal v nějakým bankovním sektoru, jako jo, že to byl snad osobní bankéř, jo, pak
takhle z těch tenistů, že jo, asi víc, ale fotbalista, hokejista... Mě napadá. Nevadí. Já jsem tím prostě jenom říct, že jsi ojedinělý a že by si s tebe ostatní mohli říct příklad. Místo toho, co třeba dělají někteří jiní, třeba píší knihy. No dobře, my jsme se tím dostali na závěr a na závěr vždy přichází náš kvíz, respektive můj. Já doufám, že tě nepodrobím nějakým nepříjemným otázkám, které jsem se na tebe připravil. Snažil jsem se o tebe otázky, byly trochu z tvého oboru, ať už ty to ze sportu nebo z reality, tak jsem udělal takový malý mix. Otázka první. Kolik nemovitostí v bydli v roce 2021 prodalo nebo pronajmulo? Zkusíš si tipnout. Celkově? Celkově. Za rok 2021. Kolik jsme prodali nebo pronajali? Celý dohromady to číslo, jo? Chceš? Hmm. No, tak to je docela těžká otázka. Já bych řekl takových 1800. Jsi velice blízko. Je to 1696. Hmm. Super tip. Dobrá. Který bývalý český fotbalista má v dlouhodobém pronájmu prostory tančícího domu? Vláďa Šmicer. Správně. To jsem si myslel, že budeš vědět. Otázka předposlední. Do jakého odvětví investuje Jakub Jankto? Do odvětví videoher. Správně. Videoher. Výborně. Výborně. E-sports. Ano, jsou to e-sporty. Výborně. E-sports, takže... A poslední mi otázka, která je velice zapeklitá. 25. července si z hostivař odehrál přátelský zápas u vás na hostivaři proti Sokolu Nespeky. Víš, kdo nastoupil v drezu soupeře na postu levého bránce? Ano. Ty to víš. Ano, byl jsem to já. Neboli Diego Maradona. Byl jsem to já. Jsem rád, že jsem nezapomněl. A otázka na závěr, která je pro všechny hosty stejná. A protože bydlí se soustředí víceméně hodně na ty reality, tak mě zajímá, jak naši hosté bydlí. Takže jak bydlí Martin Slavík? A jaké je jeho vysněné bydlení, pokud už v něm nebydlí? Tak já vlastně bydlím v novostavbě z roku 2018, takže jsem vlastně po tom, co jsem skončil v Teplicích, kde jsem bydlel v podstatě 10 let, tak jsem koupil tady byt v Praze, tak je to novostavba, je to 3KKčko, nějakých 80 metrů čtverečních plus terasa, 10metrová, takže jako já jsem víceméně jako velmi spokojený s tímto bytem. A co se týče nějakého vysněného bydlení, jako dům asi po domu úplně netoužím, protože ho máme v rodině. Aha. Jo, rodiče mají dům, takže vím, co to je za starost, můžeme tam jezdit, jo, takže to je fajn. Chatu mají zase rodiče od mojí manželky, ale jako takový vysněný bydlení asi, co třeba mě teď jako v posledních letech třeba napadlo, tak by bylo fajn, je takový sen, jak jsi říkal, tak mít třeba apartmán někde v zahraničí, jako jo, to by bylo jako zajímavý, třeba na letní sezónu bejt tam, jo, zimní, nebo takhle, na zimní sezónu bejt tam, na zimní sezónu bejt tam a na letní třeba tady, nebo nějak to samozřejmě. Jo. A asi by si spíš do tepla, než do hor. No já mám rád obojí, já mám rád, jako, ale abych měl zase dva apartmány v horách i u moře, to určitě na to není teď, ale jako já mám rád oboje, ale asi tady bych to volil spíš u moře. Jo, takže to by bylo to jako s tím fajn. Souhlasím, já to taky. To by bylo fajn, to je takový vysněný bydlení moje. Tak jo. Děkuji ti za odpovědi, děkuji, že jste se dívali. Martine, bylo to fajn. A se na vás těším zase příště. Ahoj. Já taky děkuji za pozvání a ahoj.